To mám tady, no. Pomalu, zeci! Tak já jsem tady jménem masopustního průvodu přišel požádat o povolení masopustu v Dolní pouštevně. Dám vám ho. Ale musíte splnit tyto podmínky. A sakra. Takže budete se chovat i slušně. Alkoholu holdovat i budete střídně. Ze záchytka, slyšíte to? Ti z vás, kdo jsou slavní, nebudou počestné vdané ženy obtěžovatí. To nehrozí. Turci nebudou drancovatí domácnosti. To bude horší. Raz bude po kobile extrementy. No to nájde. No. Slib to. To jsi měl k obědu dneska. Medvěd a medvědář nebudou krásky. To bude tak těžký. To bude těžký. Hrnoboh a bilboh nebudou sváry vyvolávatí. No. To půjde. A březný zabíjačkové hody šiditi nebude. No tak to už vůbec nepůjde. Morana nebude kvůli úmrtnosti. Překračovatí. Letos 100 mrtvých povolenej. Víc ani čuk. Ještě to není všechno. Aha. Novomanželé cestou potomka splodí. Tohle to můžeme říct. To bude asi vůbec nejhůř. Prasou průvodu na všeobecnou zábavu. Hleďte staratí. Muzikanti. Budou. A svému učiteli hudby ostudu nečiníte. To bude tak jako tak. Takže jestliže splníte tyto podmínky, laufře, no zvažuj o tom. Tak mám tady ten glejt. Tak nevěř to, že nikomu bude nějaký potomek. No tak si to... Budem se snažit. Určitě. Se počítá. Takže tohle to byl nejtěžší bod, takže to za ně můžu slíbit. Všichni je budeme kontrolovat. Děkujeme, pane starostu. Přeji příjemnou zábavu a vzhůru v zabíjačce. Ať je pan starosta! Děkujeme. Naschledanou. Žená, že se autoří děti naučí. Pojďte spolu. Thank you.
volej strejdovi do kamery. Pane starosto, vy jste nám zakázal pít a pojďte se a vypadáte. Vy šetřete ho. To to ne. Vy jste mu ten potěl. To to ne. Jak to si vypadá? Nech se z toho praskou. Kolik máš? Tři a půl. Tři a půl? Tři a půl? To je slušná hodina teda. Průměr, jo. Dejte mi něco, prosím vás. Tady je tady ještě někdo. To je nula, jo. To je nula. Ale zachytka, zachytněte ještě někoho. To je voda, protože to jsou střenky hraní. Ne, ne, ne. Je tady ještě někdo podnatilej. No, tady Osman. Já jsem to. Ale za kluze je hlad. Seberte ho, ale zakazuje všichni. Tak můžeme dál. Je, taky tam přijde, dejte mu panáka. Tak já jsem měj tancoval. Bude no. Záchranka kolabuje.
jo? No, Ale to
taky nemáš. Ale, tady, já si panáka nebo jeho? Jeho! Ty nesklameš, ty. Držte ho, pořádně ho držte! Nemu ho, jeho! Teď budeme oddávat? Budeme oddávat. Tyhle dva? Tyhle dva. Zabojte! Zabojte Dášu. Tyše nebo uteče! Já bych chtěl jít přijímat českou smlouvu! Mlč! Kdo za ruku ne? Trají! Jo. Chyť. Nezapomeň hodit květinu, jo? Pozadu nejlepší. Pozadu ne. Tak já se takhle otočím. Tak prosím, pane starosto. To je maso, ty jo. Dovoluji si vám představit sloubence Jardu a Janičku. Tohle je Janička. To je Janička. Tohle je Janička. Prasátě. To jsme si nedomluvili, až večer. Akorát se ještě nedomluvili, jak se budu jmenovat. Chceš mi dát Englerová. Tak co to bylo, jaký to bude? Kdyby to žilo přepsali do vakcínu. Nějaký Novákovi radši. Něco neutrálního. Hele, nebo uteče. Musíš být silná. Ty už ne, potem. Potem. Jo. Už ne. Ještě může. Můžeš mě oddávat. Oddávej, poklekni. Jeden z vás, to je jedno. Tak já se vám poklekl. Ne. To máme kliček. Oba dva. Což kostele, ne? Nejsou moje, to je dobrý. Vy jste si poklekla. Já to pak bude tušu, jo. To není nevěsta. A ještě jde přítomného Jardu. Ty si bereš tohle opravdu? Já musím. Je mi to líto, ale to vás... Děkuju. To vás jedna uznávám za partnerskou dvojici. Nemůžu říct jeho a jeho, protože to jde tohle. A teď, ženichu, polib nevěstu! Počkej, pokud se vidím. Prosím, jeden! Učině! Pojď, Dělej, vole! Kytka ho nevěstuje!
A máš smůlu! Jsi za rok nevěstnou! Za rok se střídáte, ženík zůstává stejnej! Já nevím, jenom to zkoste dolů, nebo to půjdem tudy! Tak jo, tady po silnici! Ale to je, uděláme fotku, tady před kostelíkem všichni. Pojďte se tady narovnat. Záchytka! Pojďte se mi... Jdeme doprava, doprava! Pane starosto, mám takovej nejasný pochud, že třeba... Počkej, ještě stojí na... Zdá, že to fakt pomůže. Prosím, smrťáci! Mám takovej nejasný pocit, že se vám přiblížil konec volebního období. Já taky. Máte ještě nějaký poslední volební přání? Jo, dokončit kanalizaci. To neklapne. Tak, máme ho sejmout hned, nebo si ho příště nezvolíte? Chcete ho ještě chvíli, nebo ho prostě zabijem, tak hned? Zabijem ho. Zabijem ho, prej. Zabijem ho, potečka. Zapisíme ho. Já to musím si za to, že povolím masopust. Ano. Hele, dáme mu minimálně do zítřka. Tak chci slyšet ano! Od koho? Ode mě? Ano! Od tebe ne! A od tebe taky ne už! Takže ano! Neslyším! Ano! Neslyším! Ano! Tak ho puste! Puste ho! Máš štěstí, jedu náhodou kolem! Tak hudba! Zatancujeme! Kde jsou taneční masky? Zaměný, tankujem! Nepíšeme SMSky! Kde jsou vojáci? Tankujem! A pozdě, smrťáci, pozdě!
Přichází záběr vlastopustního pochodu. Při té příležitosti zabijeme tady kobylu.
A pak bude ta zabíjačka, že jo? Takže prosím Rasa, aby přečetl, jak se kobila celý rok chová. Tak prosím Rase. Vážení spoluobčané a spoluobčanky, slyšíte mě? Roušku pryč. Soudruzi a soudružky. Si nezacákám krví svůj hollywoodský fousku. Soudruzi a soudružky, bratě a sestry těž. Sešli jsme se zde, abychom o osudu naší kobily rozhodli. Celý rok se pramálo o tahání snažila. Ožírala obecní květiny i Vietnamcům trávu spásala. Na hygienický předpisy doslova srala. A to prosím úplně všude. Dětské hřiště a kostelík nevýjímaje. Tím přidělávala starosti obecnímu správci, což mělo za důsledek jeho špatný obraz očích starosty. Dřevo z lesa zadarmo tahat nechtěla a nutila tím místní živnostníky pro obec se obětovat. Na úřadě podklady pro výstavbu stoky sežrala a ta tím pádem do kopce teče. Nejhorším hříchem jejím bylo podrývání autority našeho masopustu, když ta mrcha handlila, parflety vyráběla a pod rouškou noci mi obec hyzdila. Já myslím, že jsou to dostateční důvody, aby jsme tady kobylu zabili. Kobylo, poklekni! Jase, konej svojí práci! Můžu? Pozor, první řadák, tam bude stříkat krev, pozor! Ale aby celý příští rok, když on vypadá, tak ji zkusíme zkřísit. To bylo. Vnímáš mě? Už dejchá! Je taky špatně. Až je! Příští rok tam bude! Tak zase na hovno. Ty máš svoje kvóty splněný. A teď kdo bude chtít, nahoře je zabíjačka. Ta zabíjačka ne, to se nesmí. Tak se mu říká, to je pro výhody. Večer od 8 bude zábava. Dole budou mít 12-letý diskotéku, takže 20-letý uchylové a nevěsta. Tam prostě chodit nebudou. Jo. Vtipná scénka, kterou se cvičili zaměstnanci úřadu. Je fakt vtipná. To uvidíte sami, já se směju už teď. Tak prosím, kdo chce nahoru.